Tak čau to lidi, tady je Michal a Zeky. Čau tě. A vítáme vás u pátého dílu, pátého nebo šestého dílu naší Let's Build série. A v tomhletom díle si uděláme následující věci a ty věci nám vyjmenuje tady Zekir. No, něco vnitř, takže interiér. No, budeme tady zase pokračovat v tom interiéru. Jinak dneska máme 18. prosince, 5 hodin odpoledne, takže já přepínám F5 a asi můžeme jít na to, nebo bys chtěl ještě jako něco říct na začátek? Tak já jdu dovnitř. Počkej, já si něco urobím. Super robím s kým. Funguje to? Jo, funguje to. Tak, co jsme tady vlastně minule udělali? Já jsem tady udělal tu knihovnu. Potom... Kvárko jsem zkoušel. Pak jsme tady společně se Zekinem ke konci dílu udělali tady tu rožnici. Myslím, že vypadá zase tak špatně, co ani říkáš vlastně. Ty jsi potom už musel vypnout Skype, takže... To už potom nemohl říct, ale co si o té rožnici myslíš, co jsme v minulém díle udělali? To myslím, že je v pohodě. Jo, takže ji necháme takhle už jak je, nebo tam ještě zkusíš něco, no tak chceš ještě něco zkusit udělat? Tak jo. Teďka ještě já něco zkusím. No taková rychlovka. To zajímá, jak by to vypadalo. To je... Tak, aha. Ne, to ne. Nějak Reaper. Počkej. Bílej a modrej zkusíme. Ne? O čeho tam zase prosím tě střílíš? Takhle. To bylo třeba to, co? What the fuck? Takhle. To je tady. A to se moc nepovedlo, tak nic. Jsem zkoušel udělat takovou vyzkoušku. A nic, dobrý. Počkej, jsi tady v ložnici? Proč o světě? Tak. Když tak venku jsou páčky, jak když tak můžeš vypnout, já. Čekaj, já tady zkusím. Jsem tady právě potom ještě udělal na konci dílu, přesně předtím, než jsme to ukončili. Tam ještě zvenku předělal páčky. A tady jenom vylepšuju tu naši knihovnu. Já řeču, to začíti. Co? Já řeču, co to začíti. Počkej. Asi tam... Já... jsem čítal. Počkej, to tam... Tyto... Tyto... Ještě... Toto. Co se zkoušíš vyrobit? No, si ty schody nevypadají zase tak špatně. Ani tady z toho ještě moc není. A je, ty to zase vymýšlíš. Ale už to nefunguje. Co? No, že jsem si uktačil myšlo vykopat. Přesná lampa, aj keď světí si mal inventáry. Jo. Než to jde. Tady zkusím zrušit tady to. Počkej, co se mi tady nelíbí. Tak,
Tak a uděláme tady takový průměrný osvětlení, když ten jeden jsem tady možná mohl klikat, aspoň aby bylo trošku vidět. Teďka zkusím udělat takový lustr. To by se možná mohlo takhle spojit. A je to takhle na dvakrát. To, teďka se tady malinko vyhrajeme. Raz, dva. Raz, dva. Zkouším takový lustr teďka udělat. Místo těch glowstoneů na té střeše. Lidé vypadali hrozně. Musím takhle. No, já si nemyslím, že to vypadá zase tak špatně, co myslíš? No dobré. No, tak já to tady zkusím nějak udělat. Jako středověký dom. Oba. S těmi torčkami. Myslíš takhle? Jo, to je jedno. Klidně udělám to pár torčí navíc. No, možná to takhle vypadá líp. Já z něj se dá přepadnit. Tak? Já jsem takhle viděl na nějakým videu, že takhle byly dva parkour mapa, takhle arena a byly tam takhle připravené pasti. Že se právě takhle dalo propadnout. A byly se. Přibližně jsem. Přesto, že to je tak vidět, že... Čekaj, jak to mám dlouhý? Jedna, dva, tři, čtyři. Vidíme na bečovanku. Dva, tři, čtyři. Takže máte nějaký jiný. Jedna, dva, tři, čtyři, jo, to je pět. Už jsem napočítal ještě ty spodní, tak? To je co? Jedna. Dva. A dva. A dvě. Jedna, dvě. A já si myslím, že takhle to možná osvětluje ještě líp, než když byly ty ghostony tam připíchnutý na tom stropě. Že ty ostry jsou i lepší. To je to také oživeně. Jako tam teď nebo ghostony. Pozrím. Jo, teďka s těma ghostonem asi mě připomněl, že jsem viděl takhle podobný lustr, ale nebyly tam točky, ale byly tam ghostony na tom. Dva, tři, čtyři, pět. Možná, že s tím tačkou mi to vzadá lepší. Jo. Připadá mě takový přirozenější s těma točkama. A s těma glustonama... Jo, počkej, co jsi říkal, promiň, jsem ti skočil do řeči. No, že ty glustony se skoro hodí do těch moderních domov. Tento tu je taky skoro. Taky skoro středověký. No. Tak to můžeme zkusit jako příští stavbu, moderní domek. Můžeme zkusit. Já si myslím, že tady na tom už toho moc vymýšlet nebudeme. Čili jako příští bychom mohli zkusit takový moderní. Tak máme tady tři. Ještě se máte čtyři. Ještě dokončit trošku interiér. Jo, tak. Stěhnout ho, nech si to už... Když tak podle svého drobě dívat si. Uvidíme. Myslím. Jo, počkej, tady mě to nevíde. Minimálně tu. Dvě. Tři. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Tak to. Dvě. Já jsem dneska trošku brouzdal po internetu, jsem zkoušel najít různý ty vnitřní designy a našel jsem tam jeden pěkný domeček, tak já ti tak potom pošlu odkaz na, na stránku. Je to někdo sdílel, není to video, jsou to jenom screenshoty, ale byl to pěkný domeček a byl taky dřevěný, takže by se mi hodil.
Že tam jsem myslel, že jsem mohl zkusit jako další. No. Pak jsem udělal 4 lustry, myslím, že to bohatě stačí. A nevypadá to špatně, chceš tak pojď podívat. Kde jsi teďka? Při mojom městě. No. Ale už jsem trošku kaput. Dobrý, to by mě nenapadlo. Kam ty na ty nápady chodíš? Já dám den, jo? Já jsem mě viděl, Nick. Ale já tě vidím. No. Ne, počkej, to zase by to je jenom armor. To je možný. Vejdou se ty ústry, nevejdou. A nahoře... Tam bude na nič, to dám tu čiernu, že je parita. Čekaj. Nie, som si zasil oheň. Hrobek na miesto. Už hoří. To je pěkná hudba mě teďka hraje. Co to bude? Hraje ti jaký něco teďka? Lowstony? Můžu zkusit. Uvidíme, jak to bude vypadat. Já jsem dal na ty další dvě. D, takže. Počkej, já to zkusím dát noc, jak to bude svítit. Já jsem rychlejší. Myslíš? No. On to napísal. No, nejpadá to špatně na kodot z výšky. To by mě osvětluje i ten zbytek. Jo, vypadá to dobře, dobrý nápad. Počkej, něco vyzkouším. To asi... Aha, ne, ty stromy jsou malé. Co, co jsi chtěl zkusit? Dodat do těch stromů glowstone. Ale tak tam se to nevejde. Nebo počkat? Tak můžeme zkusit tady u toho normálního, co jsi tady vypěstoval. Já už, už vím. Jo. Co? Já se podívám, co jsme vysvěděl. Je takhle. Dobrý, mě svítěj. Já to možná zkusím zaimplementovat i tady do toho, co jsem tady postavil. Počkej, já se vezmu listy. Já jsem to tady zkusil dát do toho oblouku a taky to nevypadá špatně. Jsem tady postavil na začátku, tady na rozcestí. Co myslíš? No. Tak, to dobré. Jo, pěkně jsme to osvítili. Já bych možná osvítil i trošku tu rozhlednu. Máme osvícený jenom vršek, ale ne, nemáme vnitřek, jako schodiště. Tam bych možná zkusil malinko ještě plácnout pár glowstone. Třeba sem může přijít jeden. Třeba sem takhle. Nechceš si představit tu tvoju tvar? Možná někdy časem. Co mi zrovna do toho moc nechce, abych se přiznal. Takhle. Hm. To je dřevo. Tohle to nepotřebuju. Pojď tu. Ka. Zatvlatím tě a... Já to představím. Co jsi představila? Tak jo, rozhodná je osvícená, schodiště. Pojď tu. Jo. Představuješ to krátě. To je to už taky docela dlouho, co jsme ty tváře dělali, co? No. To bylo myslím nějak ze začátku ještě. Druhý děl se mi zdá. No, mám taky ten pocit. To je taky uznaké. Dobré. No počkat ještě. To taky jeden, dva.
Něco se nějaká tady to vymysle. Sedím asi. Tak nám zpátky den. Ti trošku něco vidět. To jsem nechtěl, chtěl jsem tady to. Bloky. Pojď co? A budeš to stavat? Co? Budeš to teda stavat? Svoj tvar? A ne, nebo... teďka. Tak, počkej, já si tě odfotím. Dobře. Pozeraj. Já, stojím. No, stojím. Počkej tak, ještě z boku. Dobré. Co tu otvorím? Já jdu zpátky dovnitř a zkusím ještě něco přidělat. Není to pravdě moc zlo už. Tak. Screenshots. No ne, to tady bylo určitě dřevo. Nebo ať zachováme design, tak tohoto dřevo. Strkový. No by nápad. Já už chtěla ti dám tvar, asi těž pěsok. Já se zkusím možná vrhnout tady na tu ještě přední cestu. Malinko, to tady vypadá. Vesničaný, vesničaný. I můžeme přetáhnout. Ano, do domu. Až domů? Ne, že ty vesničanů bychom mohli jít do domu. Do domu. Někdy naspawnovat tam. No. Jak jsou vysoký ty stromy tady? Bojou. Dvě, tři, čtyři a na pátý mi gousto. Dva, tři, čtyři a pátý mi gousto. A to je obsypaný listím, čili ještě přece jenom to listí budu potřebovat. Tak. Třeba místo tohohle. To si to má komu. Můžeme to bát někdo. Tu. Jsem před nějaký malý. Pak je to nějaký malý. Jo, ono to je dvě. Ono to je dvě vysoký. Kde je to? Jak to je v řádku tu? Jak daleko? Tři a čtvrtý. Jedna, dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. Na pátý je glowstone. Dvě. Tak. Hop, výborně. Takto. Každý se mi zdá jiný, ale to je jedno. Na třetí jedno vnitř. Čtyři tam moc blízko to. Jo, to je moc blízko, co ne. Ale to jsem. Čtyři tady. Jedno, dva, tři, čtyři. Pátým, hop, hop. Co teďka děláš? Jo. Mhm. Tak. Tak normálně do ruky zavrej Beťu kurna. No čemu si tam šedla, co? Pribor máš? No, zkusím malinko zaslabit mikrofon, ale jenom o kousíček, slyším tam v pozadí něčí hlasy, jo? No, teraz. Pět. Dobrý? Jedna. Dva, tři, čtyři, na pátý glowstone. Tak to.
Jsem tady teďka na přední cestě a ještě tady dělám takhle pár stromů. S tím Tak se osvětlením. pozřeť, jako to. Momentík. A jo, dobrý, bude takhle stačit. Jo, pěkný, povedlo se ti, díky. No, alebo ještě to může být tak, jako to... Oh. Že tak to, ale to si myslím, že skôr to prvé. To ještě takhle. Počkej, já něco zkusím, to spíš takhle. No, alebo. Alebo by se dalo ještě keď tak... No, já si myslím, že takhle to možná bude nejlepší. Tak díky, to jsi nemusel to postavit, já bych to klidně potom postavil. Třeba někdy za kamerou nebo tak. No tak. To je chvilková robota. A jo, pěkný, díky. Mohl jsem se možná mohl konečně vrhnout na ten interiér uvnitř domu. Mluvím tady o tom už půl hodiny a ještě se nic nezrobil. Kouka, všech to tady je. Tady bychom ještě... Víš, co ještě se tady dal? Jak to vypadá v tom druhém patře? To je jako ještě prázdný hrozně. Tady ještě zkusím... Vždy chodím po schodové, keď můžem létat. Co si čtyři lustry takhle? Si myslím, že to bude stačit, ne? Čtyři. To je akurát. Takže že tu dostředku psoře tak nevošil. No, tak. To je dobré. Jo. Takhle, jsem si je dobrý. Jak to vypadá v ložnici? Jsem tady ještě zkusil udělat takový designový prvek, jsem tady zkusil přidat schody na ty knihovny. A i to bylo takový víc po sobě, aby to šlo. Já jsem to viděl. Jsem tady hnedka udělal na začátku. Pěkný výhled, zatím na nic. A časem se tady možná rozroste pěkný městečko, nebo aspoň zkusíme pár domečků tady ještě postavit. A já přemýšlím, co ještě dělám, je ten, já ten design vevnitř moc nejsem, takže nevím. Jsem zkusil tu diskošku, ta se mi moc nepovedla. Já musím. Musí dřevo. Já můžu odepsat. Nevím, jak to urobit. No, a co? Asi v bazéně by se to bude navíc hodit. Jo. Počkej. Je to moc vysoko. Takhle. Zkusit tady udělat druhou knihovnu. Aspoň něco tady zrobíme. Tady aspoň dneska něco zrobíme. To je tři, to je čtyři, či to je ještě jeden. Výborně. Ten oblouk až posunutý. To? A červenou potřebuju. Ta je tady. Tak. Tak jo. No dobrý. No. Není to přesně jako dole, ale to nevadí. Tady zase zkoušíš kde. Někde jdeš venku. Zaneknu. Beacon. Mám pod tím postavit tu pyramidu?
Neučí se to tak to robí. Ty vlastně. Jsem někde vzal bramboru a nevím kde. Okay. Počkej, já to zkusím možná malinko. Se to vypadá musí být širší. A ne, tady bylo se to jako stavit. Jo, to už je bedrock. Jsem si neuvědomil. Si myslím, že ta pyramida musí být nějaký základ. Ta pyramida musí být takový větší. Jo, tu už je bazén. Chybí. Jo. To je hrůza, jak se ten vedro rychle zničí. Když to zkusíme zakopat. Já ne kopaj. Hey, what the fuck? Co se stalo zase? Mě se to nešlo vyletět, mě se to vždy vrátilo. Jo, ještě tady to. Funguje. Když to zkusíme obnovit, nic. Nevím. Jo, tak jsem zkusil. Pěkně znič ten vrchní. Bazének. Myslím, že to musí být 10x10 spodok. Já nevím vůbec, jak to je s tím beaconem. Já prostě sázím pokus o mail. Buď to se to podaří, nebo se to nepodaří. Já to vyzkouším, ale by to. Jeden, dva, tři, čtyři. Já přemýšlím, co tady ještě udělat. Buď 10x10, alebo 8x8, alebo nějak tak. Tak uvidíš. To mi hodně napadá, co ještě udělal. Tohle tam ještě můžu hodit na hlavu. A jak nevím. Se netrefím do toho. No tak ústry, to byl asi největší, co jsem tady dneska tím udělal. Au. Momentík, jak to bude. Já vím, co zkusím. Když to tam máme středověký barák, tak ve středověku se hodně pistovalo. Já vím, co udělám. Počkej. Vyšlo? Vyšlo? Musí potom být děl... To? Co zase zboru? Já. Třeba za to. Teďka jenom zkouším takovou menší blbůstku.
ten to malinko nevyšlo, ale to nevadí. Štěstí, to za chvilku nikdo nepozná. Tak za chvilku nás bude konec videa. Už máme zase nahráno 30 minut. To ten čas hrozně letí. Tady jsou jenom dvě osmi dvě. To ještě malinko zvětšíme. No jen proč pojde. Já toho nechci. To. A už to jde. Už to jde? Tak co, kolik nakonec bylo potřeba? 9 pro 9. Jo. Vlastně to s těmi sklami ještě nejde to říct 9 na osmičky. Jasně. Počkej ještě jeden. No tak aspoň jsem toho robil. Já se dneska přijdu podívat, ten co to tady dodělám ještě. To má. Počkej, to na to nejde? To je zda tam musí být normální, jo. Taky ne? Odchod. Nelohčuju to ani tak. Ale lohčuju. A je to tam. Koně, já jsem hacker. Já bych to udělal jako za střídačku. Čekej. Já jsem se zkusil, ještě to ale není hotový. Ještě tohle budu potřebovat, pak budu potřebovat. Co ještě budu potřebovat? To už nic víc nepěstuje. Proč nám ničíš tu dění? To se dalo něco lepší. Jej, bude to zjímavé. A zase to vidím bugnutý, tu hlavu. Ty ji vidíš normálně? Mhm. A to zase vidím s tou chybou jako předtím tebe. Teď je tam dám. Já... Ještě asi pozrám, poznáš na Kašiho? Poznáš na Kašiho? Jo? Čekaj, jak to je... Jo, Kašiho, to vypadá dobrý. Možná lepší než tou dýni předtím. Ta dýně mě stejně na to nešla položit, tak jsem tam... jsem to musel malinko... ošulit, ale... pšt. Poznáš na Kašiho? Co? Albo na Kašiho, či poznáš? Jo? Co znám. Tak on robil na vodě, jak to získat té hlavy. Například tvoju a moju, že jsme mohli tu. Že jsme robili dvoch strašiakov a... Jo. Ne, já si pozřu, co viděla. Hnedka byl mi dosázený. Já jsem tady zkoušel navodit atmosféru. Když si říkal, že to je středověký baráček tady to. Takhle... Tak ve středověku se hodně pistovalo. Jo.
Výborně, máme to, čo, bylo to zajímavé, to jako byli pohromadě. Čím až to bude vyrost. Toto. Napadá slunce. Tak to uděláme jednoduše. Třeba skopírujem. Co teďka děláš? Máš šlak nebo co? Já to pozerám to video. Jo. Ale, no ne, pozerám, ale iba jsem si skopíroval odkaz v papíšu. Takže to musím připísať. Počkej momentík, něco tady spadlo. Už to mám. Já musím tady ještě na přední cestě tam přidělat pár stromů, taky se chceš podívat a asi to už pro... Jsem to viděl. Jo, a asi to už pro dnešek ukončíme. Co? Já len musím druhé video, to je na jednu osmičku fungující, to starší musím, co tam je. Jo. Že je toto. Ještě se zrky nervy. Asi toto. Tak. Tak tu zkusím na nějakou polohu. Nevím prečo. Pojď tak za mnou, jsem tady nad tebou. On ještě vyzkoušel. Jako to nefunguje, jsem si to zkoušel. Tady ještě vejš. Jo, tu seš. No. To se ukončíme, máme nahráno 37 minut, tak... Můžeme? Tak jo, lidi, tak my to pro dnešek ukončíme, doufám, že se vám tady to video líbilo, dneska jsme tady dělali docela dost věcí, Jacky mi opravil obličej, za to mu teda děkuju, já jsem udělal políčko, pak jsem tam na přední cestě udělal 4 stromy a Zekir tam nám vzadu postavil pyramidu s majáčkem, takže nám tady pěkně svítí. To je výška. No a ještě jsem vevnitř zkusil udělat knihovnu a udělal jsem tam mustry, takže jsme se hnuli i s vnitřním designem a půjdeme teďka ještě něco natáčet. Nevím, bychom vyzkoušel teda ten let's build, to je moderní dom, bychom mohli. Jo, dobrý. Tak já ti tak teďka pošlu ještě ten odkaz na to. Tak jo, lidi, my to pro dnešek ukončíme a tuhle stavu teda prohlašuješ za ukončenou. Tak můžeme dělat k stěhnutí a dělat si něco už dorobí, co chci. Tak jo, tak v popisku tohohle videa bude save, takže na ulož to, takže si to klidně můžete stáhnout a třeba nám i poslat video nebo nějaký screenshoty, jak se to tady dokončili. A my se teďka vrhneme na tu stavbu toho moderního domku. Tak jo, tak zase za chvilku, ahoj. Čus.